Spolek Milion chvilek pro demokracii chystá další sérii protestních akcí. Od konce února je postupně uspořádá ve všech krajských městech. Spolek tak podle svých představitelů chce pomoci tomu, aby ve volbách vyhrály demokratické strany. Jak budou plánované akce vypadat? Proč nechce Milion chvilek kandidovat ve volbách sám pod svým jménem? A jak bude reagovat na informace o minulosti kandidátky na ombudsmanku Heleny Válkové? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je předseda spolku Milion chvilek pro demokracii Mikuláš Minář. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den. Server Info.cz včera informoval o tom, že kandidátka na ombudsmanku Helena Válková v době normalizace publikovala článek napsaný společně s prokurátorem z procesu s Miladou Horákovou Josefem Urválkem a že v tom článku obhajovala nástroj tzv. prokurátorského dohledu, který komunistický hmm. režim zneužíval proti disidentům. Vy jste na to na webu a na sociálních sítích reagovali slovy, pokud by se měla paní Válková skutečně Stát ombudsmankou, půjdeme proti tomu protestovat do ulic. Znamená to, že zatím čekáte a budete čekat a demonstraci uspořádáte až v případě, pokud by opravdu sněmovna paní Válkovou zvolila? Ano, přesně tak. A my jsme. Proti tomu, že se chystá to zvolení paní Válkové, pravděpodobně ombudsmankou, varovali už 17. prosince na té demonstraci, která začínala na Václavském náměstí. A tam jsme vlastně říkali, že kromě toho, že se vědělo, že byla v KSČ, tak nám. Primárně vadilo, že už, už v minulosti velmi výrazně obhajovala Andrej Babiše, stavila se na jeho stranu. Dokonce v jednom rozhovoru už v prosinci 2018 řekla, že má informace, že s velkou pravděpodobností bude kauza Čapí hnízdo zastavena. Což ale omlouvám se, že, že vám do toho skáču. Ono se to ukázalo, že to nakonec byla pravda. V ono se to nakonec ukázalo, že to byla pravda, pak to bylo zase vráceno do hry, tak je otázka, co tedy ona věděla už, už v prosinci a jak je, jak je možné, že taková informace tedy měla. A to, Ale, co se včera objevovalo na Info.cz, mění to nějak váš no, samozřejmě, samozřejmě, že to mění, protože jsem chtěl jenom říct, ona, ona byla na tu pozici nevhodná už předtím, protože my jsme říkali, přece není možné z té pozice, nebo z té instituce udělat veřejného obhájce zájmu Andreje Babiše. Ale to, co jsme zjistili včera, to už asi ukazuje, že to něco takového naprosto nepřijatelné. Byl by to naprostý výsměh obětem totality. A bylo by to i známka naprostého jako, nevím, pohrdání nebo amatérismu. Přece, co pak v téhle zemi nemáme nikoho vhodnějšího na úřad, na tu instituci veřejného obhájce práv, než člověka, který spolupracoval s vrahem Milady Horákové. To znamená, pro vás je tím zásadním, že napsala článek spolu s panem Urválkem? Evidentně s ním spolupracovala. A ona říká, že. Tak spolupráce napsat článek je ano, spolupráce. Ano, a pan Urválek, ano, přesně tak, spolupracovala. Pan Urválek toho zase s ostatními lidmi tolik nenapsal, jak poukázal historik Petr Blažeka, jestli paní Válková říká, že nevěděla, kdo to je. No, na mě to teda působí krajně podivně vzhledem k tomu, že jí tehdy bylo 28 let. A měla vystudovaná práva a každý dělník tehdy věděl, kdo je Urválek. A čeho vycházíte, pardon, že v roce 79 každý dělník v téhle zemi věděl, kdo je pan Urválek? Z toho, že v 50. letech to byla notoricky známá postava, která přes přes ty rádiové monster procesy budila hrůzu v mnoha domácnostech. Ale paní se narodila v roce 51, takže v době ano který to ten rozhlas vysílal byla malá no ano byla malá ale z, z ohlasu na sociálních sítích spousta lidí kteří byli ještě mladší a, než, než paní Válková říkali Každý z nás v té době, jako 15-letý kluk, věděl, kdo to je urválek. A To znamená, dobře, já to nerozporu, možná, že nevěděla, pak je to teda ještě o to podivnější, že ona nevěděla jako studentka práv, kdo je urválek, se kterým spolupracuje, ale to je úplně druhá věc. Prostě v momentu, kdy se tohle prokázalo, tak na, na místě není zatloukat a, a kličkovat, ale prostě vyhodit odpovědnost a nejenom, že by se neměla stát ombudsmankou, myslím, že na místě by bylo i odvolání z vládní pro, pro lidská práva, protože to je, to je vlastně stejně absurdní. To znamená, že i to budete požadovat? A pokud k těm protestům dojde, tak určitě je možné, že prostě ti, kteří navrhují, nebo ona sama prostě uznají, že co je moc, to je moc a vyvodí tu odpovědnost, to by byla asi nejlepší varianta. Hypoteticky, pokud by tedy stáhla, nebo prezident jí navrhuje, takže pokud by byla stažena ta její kandidatura na ombudsmanku, tlačili byste na to, aby byla odvolána i z té funkce stávající vládní zmocnění pro lidská určitě, práva? Určitě o tom budeme mluvit, že to je jako naprosto na místě, nemůžu teďka bez, bez konzultace i s týmem jako zvážit další kroky nebo oznámit, co by bylo, ale to, co je na místě, je zcela zřejmé, no a, ale myslím, že kdo sleduje politickou situaci, tak vidí, že to není jenom prostě nějaká rada, rada vlády pro lidská práva. Lidé, kteří jsou nepřijatelní, se dostávají do celé řady institucí. To znamená, bohužel to vypovídá prostě o nějaké personální politice vlády, o tom, že i takoví lidé se mohou stát nejvhodnějším kandidátem do takové instituce. Hypoteticky, pokud by zůstala Helena Válková kandidátkou na ombudsmanku, pokud tedy vy byste dospěli k tomu, co jste avizovali, že byste šli do ulic, máte už představu, jak by ten protest vypadal, kde by se odehrával, jestli by to byla velká demonstrace. Typu těch, které byly naletné, nebo něco menšího? Uh, Tohle to nedokážu říct přesně, uh, ale určitě by to nebyl žádný malý happening. Určitě by to byla uh, velká demonstrace, nevím, jestli více, nebo, nebo ne, v Praze. A myslím si, podle toho odpleté odezvy ve veřejnosti, kterou jsem měl možnost za včerejší den vlastně pozorovat, tak by to byla určitě uh, celorepubliková akce a rozhodně by nebyla malá, protože něco. To, co se nyní děje, je tak symbolicky jednoznačného a vlastně až jako skutečně znesvěcujícího ty ty oběti totalitních režimů. Mimochodem, mnozí, kteří tu totalitu zažili a byli postiho, postihováni, tady prostě ještě dodnes žijí mezi námi. A to není nějaká mrtvá věc, která jako dávno pase. No tak, tak myslím, že ta odezva by byla náležitá. Hodně mi to připomíná, musím říct, tu odezvu veřejnosti, která nastala, když byl jmenován vlastně předsedou té poslanecké komise pro GIPS Zdeněk Ondráček. Tak to zase bylo něco, jak může člověk, který mlátil v roce 89 studenty, zasedat v takovém orgánu. A teďka to je vlastně možná ještě v něčem horší. Předseda spolku Milion chvilek pro demokracii Mikuláš Minář je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Vy jste v úterý na tiskové konferenci vyhlásili svůj hlavní cíl pro nadcházející dva roky, když použiju vaše slova, a sice, aby příští sněmovní volby vyhrály demokratické strany. Znamená to, že jste se už smířili s tím, že Andrej Babiš nevyhoví vašim výzvám k odstoupení a že bude vládnout do konce volebního období? To určitě ne. My jsme tam řekli, že my jsme tam představili takový koncept milion chvilek 1.0, 2.0, A řekli jsme, že milion chvilek 1.0, no to byly protesty proti Andreji Babišovi, demise, petice za jeho odstoupení. A tento cíl dále trvá. Protože dále trvá ta nepřijatelná situace. To není něco, co můžeme stáhnout. Dobře, ale pokud tedy vyhlašujete za cíl, aby za dva roky nějak dopadly volby, ano. tak z toho by se dalo vydedukovat, že tedy počítáte s tím, že ten, ta verze 1.0, o které teď mluvíte, že Andrej Babiší nevyslyší, až zůstane ve funkci. Tak právě se ptám, jestli tahle dedukce je správná, jestli to tak berete. Neřekl bych tak úplně, protože ať už Andrej Babiš rezignuje nebo nerezignuje, tak tento cíl bude stále platný, protože já si velmi dobře dovedu představit, že v průběhu roku se pan Babiš dostane více do úzkých, agrofertu půjde o velké peníze a je možné, že i on odstoupí, premiérem udělá někoho jiného, na koho bude mít bezesporu velký vliv, ale tím se eh, přece nevyřeší ten problém, protože i dadále bude bude vlastně tím hlavním cílem to, že se ta situace musí změnit v těch volbách, protože jakkoliv by eh, v takovém případě pominul eh, ten nejvážnější problém, že osoba v tak velkém střetu zájmu má naprosto přímý vliv na nastavování pravidel Rozdělování dotací a tak dále, tak neděláme si iluze, že ve chvíli, kdyby pan Babiš si tam dosadil někoho místo sebe, tak ztratí vliv na, na hnutí. Ano, nadále by byl zřejmě jeho předsedou, a na, zřejmě by začal objíždět republiku a, a vlastně dělat si další kampaň do dalších voleb, takže ten cíl zůstane. Takže my říkáme, ano, je na místě, aby pan Babiš. Odstoupil, rezignoval, budeme na to tlačit dál, ale zároveň už tady máme daleko sáhlejší cíl, protože tohle není jediný cíl, kterým se naše činnost vyčerpává. Ještě a to jsou tedy volby v roce 2021. Vy mluvíte o vítězství demokratických stran, to znamená, že vy připravíte pro voliče nějaký seznam demokratických stran nebo stran, které vy považujete za demokratické a ty doporučíte, aby volili? To v žádném případě. Voliči si dokážou dobře udělat samozřejmě názor, koho mají volit, my nikomu nebudeme říkat, koho má volit. To to, co děláme my, je negativní cesta. My nebudeme doporučovat žádnou stranu, některé jsou možná lepší, některé jsou horší. Ale to, co říkáme, je, že některé strany mají větší problém s demokratickými pravidly než jiné a, a že třeba v osobě pana předsedy Hnutí Ano Babiše se ten problém naprosto jako koncentruje. A to Pardon, rozhodně... Já se omluvám, že do toho skáču. Když mluvíte, hmm. že chcete, aby vyhrály demokratické strany, tak z toho by se dalo dedukovat, že si myslíte, že tady jsou nedemokratické strany. Je to tak? Jsou tady strany, které mají s demokracií určité problémy a mohou pro ní znamenat určité problémy. Když budu mluvit konkrétně, mluvte. KSCM, to je strana, která se doteď neodstřihla dostatečně od své minulosti, jak personálně, tak tou rétorikou. Ať jsou to výroky Vojtěcha Filipa, který demagogicky obvinuje milion cholek z toho, že tady dělá hackerské. Útoky na nemocnici z Benešově. Což Mimochodem podali jste na něj trestní oznámení, tak jak jste o tom uvažovali? Zašleme mu předžalobní výzvu v příštím týdnu. Tak dobře. Takže KSČM je podle vás nedemokratická další strany jsou podle vás uh, nedokáš. to jenom pan Filip, je to i paní Semelová, pan Grospič a jeho nehody v roce teda nehody v srpnu 21. 20, 20 srpně. USPD nám vadí jednak to, že se proslavili svými rasistickými výroky a toho koho posílají jejich zástupci někam do, do, do plynu a tak dále, ale e, vadí nám i to, že e, prostě jak ta strana e, vystupuje, tak je to často hrozně velké populistické strašení. Tady nejde o to, že by byl někdo pro migraci nebo Máme proti. Máme jenom migraci. 20 minut, takže nemůžeme rozebírat všechny strany. Hnutí Ano je podle vás také nedemokratické? Hnutí Ano má největší problém právě se svým předsedou, a to je Andrej Babiš. Když se podíváme na to, jak ta strana funguje, nefunguje jako klasická demokratická strana, ale funguje jako strana vůdcovského typu. Je tady jako nějaká strana, v podstatě jako firma. Je tady jeden silný lídr. Není, nejen, že to je lídr, ale on tu, on tu stranu vlastní. On vlastní její ochranné známky. Ta strana mu dluží uh, obrovské peníze. Kolik mu dluží podle vás? Dluží mu přes 100 milionů korun. To, to, se, to jste si jist? To když jsem si... se díval do poslední výroční zprávy, tak ke konci roku 2018 to bylo 24 milionů korun. A V tom případě by mu ta strana musela v posledním roce splatit 100 milionů korun, rád se o tom informuji, ale pan Babiš sám to řekl tak, já tu stranu neplatím, já ji financuji. A, tak nevím, nevím, co to znamená. Ale to je, to je další věc, ale i když se podíváme na to, kdo se dostává na kandidátky, zase od, o každé kandidáce může rozhodnout pan Babiš. Já se vás zeptám možná jinak. Znáte zákon o politických. Strana? A neznám ho naprosto přesně, ale ten zákon v paragrafu 4 uvádí základní podmínky, ano? které musí splňovat všechny politické strany a politická hnutí v České republice. Je tam mimo jiné, že tedy nesmějí působit strany a hnutí, které nebo která nemají demokratické stanovy, nemají demokraticky ustanovené orgány, které chtějí odstranit demokratické základy státu, které porušují mm, zákony. Mm, mm, mm. Máte pocit, že jsou tady strany, třeba tyhle ty tři, o kterých jste mluvil, které porušují tohle ustanovení zákona? Tady jsou nějaké formální požadavky, nějaký zákon na to, co ta strana musí splňovat. A tam neříkám, že, že hnutí ano, porušuje jako strana zákon. Ale říkám, že předseda toho hnutí je v rozporu se zákonem možná hned v několika ohledech, je trestně stíhaný, je v obrovském střetu zájmu. V tuto chvíli. Dobře to říkáte, ale znamená to, že ta strana, kterou vede, je nedemokratická? No znamená to, to, že to ta strana, pokud toleruje, pokud toleruje takového předsedu vlády, který prokazatelně lže, prokazatelně je ve střetu zájmů, dávám úplně stranou jeho problémy s, s minulostí a tak dále, tak pokud tam není žádná vnitrostranická opozice a ta opozice tam není proto, že on tu stranu de facto vlastní a když tam ta opozice byla, a tak ty poslanci už tam nejsou, už odešli. No tak ta strana sice navenek funguje podle nějakého mustru, ale reálně je to strana jednoho muže. To znovu, jak říkám, se projevuje i v tom, že ty, ty, demo, ty stanovy jsou demokratické, ale, ale od začátku až do konce je to uzavřený kruh, že důležité dos lidi si tam dosazuje Andrej Babiš a tím pádem nikdo bez jeho vlastní vůle ho v té straně nemůže nahradit. Dobře, když se tedy vrátím k tomu vašemu postupu, tak vy vytvoříte jakýsi blacklist stran a hnutí, která považujete za nedemokratická to předložíte. Podívejte volký? se, ne, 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 nebudeme vytvářet žádný blacklist. Tak teď jste začal. A jenom to, že něco kritizujeme proti něčemu protestujeme, je prostě známka nějaké demokratické kultury. A znova úplně jednoduše vysvětlím, že pokud by naši politici a jejich a ti čelní představitelé těch stran neporušovali základní pravidla o zájmu, o tom, že se na nezávislou justici nešahá, na nezávislá média se nešahá, no tak nikdo nebude protestovat. Tak jednoduché to je a my proti ním prostě nic mít nebudeme. To není o to, že bychom kádrovali, že kdo je ta správná strana a kdo ne. Jakmile kterákoliv strana začne, začne prostě porušovat základní demokratická pravidla, no tak prostě občani se musí postavit za ta pravidla a říct tohle ne. To jsme se nedomluvili, Také to v demokracii nechodí. Předseda spolku Milion chvilek pro demokracii Mikuláš Minář je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Vy jste v úterý na tiskové konferenci řekl, že letošní krajské volby ukáží, jestli jsou opoziční strany schopné spolupracovat a že pokud toho schopny nebudou, tak přitvrdíte. Jak budete demonstrovat nejen proti Andreji Babišovi, ale potom třeba i proti opozičním stranám? My jsme neřekli, že přitvrdíme, ale že bychom byli kritičtější a to bychom určitě byli, protože samozřejmě... A... Vůbec, zaprvé vůbec nepodepisuju to, co tady bylo před Andrejem Babišem, že bych říkal, že tady bylo všechno dokonalé. Ta jeho kritika, se kterou přišlo jeho market, marketingový tým, je v Let's Champs oprávněná a chápu, že mnoho lidí bylo frustrováno z toho, jak, jak tehdejší strany fungovaly. A je jasné, že příští, příští vláda a příští fungování po Andreji Babišovi Prostě ne, ne, to, to, to není tak, že se prostě vrátíme k tomu, co bylo před ním. To, to, my se musíme posunout kvalitativně dál. A v tom smyslu i celá opozice, uh, zejména ty strany, které nejsou ve sněmovně nové, uh, prostě musí ukázat vůli fungovat nově. A to, jak uh, mít kvalitnější osobnosti, tak uh, tak mít kvalitnější vizi skutečně přesvědčí lidi o tom, že řeší jejich problémy. A pokud tedy toto neukáží do podzimu letošního roku, tak chápu dobře, že byste byli připraveni třeba protestovat i proti ním. Určitě budeme velmi kritičtí a prostě teďka v tuhle chvíli to vnímám tak, že, on, že oni mají čas na to, aby ukázali tu vůli. A jak co se týče té vize, těch, tak těch lidí, tak toho, že se případně budou spojovat. A pokud to ukáží, rok je dlouhá doba, krátká doba, ale. Prostě na podzim 2020 je to rok před volbami a to je takový mezní mezní termín, kdyby oni měli ukázat jasnou vůli vyhrát a ukázat jasný program, kterému se dá věřit, na základě čeho se to. Pokud se tohle nestane, tak budeme muset říct, opozice skutečně zásadně silhala a budeme muset se tím pádem mnohem víc opřít i do ní pokud by k tomu došlo, přehodnotili byste to, co stále opakujete, že nebudete kandidovat sami? Je varianta, že v tom případě byste jako milion chvílek šli do voleb, sestavili své kandidátky? V tuhle chvíli o tom skutečně vůbec neuvažujeme. A jak jsem řekl, Teďka je tady, já si myslím, že strany je dost. Dobře, teď o tom neuvažujete a na podzim byste případně uvažovali? Já nevím, co bude na podzim. Neuvažujeme o tom a říkám znova, strany je dost. Myslím si, že tam jsou strany, které si občané můžou vybrat rozhodně, mají méně problémů s demokracií než, než třeba hnutí ano. V tom smyslu, myslím, že je na výběr. Myslím si, že kdybychom do toho myšli, myšli jen tak, protože se nám prostě chce, tak by to mohlo znamenat, že ještě víc roztříštíme to politické spektrum, to nevím. Co by se dělo, pokud by skutečně opozice zásadně selhávala dál, to, to, by potom byla věc, kterou bychom řešili na podzim. Na druhé straně nebylo by to nejčistší, kdybyste vy postavili kandidátky, klidně je otevřeli dalším stranám a jejím kandidátům a v podstatě tak jak se objevují názory i od Andreje Babiše, a vy to konec konců také potvrzujete, že vláda má vzejít z voleb, že rozhodující jsou volby, takže byste se s Andrejem Babišem utkali přímo v těch volbách? Jistě, vláda má vzejít z voleb, nevládne tady ulice, mnohokrát jsem to sám řekl, to je jasné. My jsme si nicméně vědomně zvolili úlohu, která je jiná než politická strana, je to úloha toho občanského hlídače. Protože pokud tady má být zdravá a silná demokracie, tak se neobejde na jedné straně bez kvalitních uh, politických stran a jejich dobré práce, a na, na druhé straně stejně tak bez kvalitní, silné občanské společnosti, která ty politiky bude kontrolovat právě tehdy, když začnou zneužívat tu svoji pravomoc. V tom smyslu my jsme řekli, že nám přijde v tuhle chvíli jako důležitější hlídat ty nadstranická pravidla, která platí jak pro opozici, tak pro vládu, pro obyčejné občany i pro premiéra a měřit, měřit všem stejně, protože to je něco, co tady, co bude aktuální i za pět let, i za deset let, i za dvacet let. Tenhle úkol prostě nezmizí. A to znamená hlídat ty základní principy, na kterých se všichni máme shodnout a až až v případě, že skutečně hypoteticky by jednoho ne, nebylo už třeba něco, něco takového, protože ta demokracie by vyzrála, a ne, byla tady silná demokratická kultura, no tak pak se, pak se budeme pak bavit. Se pak se, no rozhodně, rozhodně a to, to bych si přál. Rozhodně by pak už nebyla potřeba, aby jsme pětkrát ročně nebo desetkrát ročně uh, hnali občany do ulic. Respektive my je tam neženeme. Oni, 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 vidí, že tohle to nejde a my jenom pomůžeme, aby ten jejich hlas byl slyšet. Teď na konci února začne další série vašich akcí v krajských městech. Už máte jasnou představu, jak to bude vypadat? Uh, máme, máme tu představu zhruba z, z 80%, ještě budeme nadále konzultovat přímo s těmi místními krajskými organizátory. Jak to tedy bude vypadat? Bude to venku, i když Zima, Bude to částečně venku, částeč, částečně vevnitř, protože chceme, aby tam byla zároveň protestní část, protože pořád trvají ty důvody, důvody vlastně k protestům, ta nespokojenost trvá a to rozhodně je třeba, aby, aby konec konců trvá dále ten střed zájmu, vlastně se ještě pořád prohlubuje. Takže to nemůžeme rozhodně pustit. A na druhou stranu chceme, aby vedle protestní části už tam byla i diskuzní část, aby se na těch, na těch besedách, které budou následovat po té protestní části. Otevírala důležitá celospolečenská témata, která se týkají jak problémů celé České republiky, které jsou málo řešeny, tak specificky těch místních, místních problémů. A to i proto s ohledem na to, že na podzim nás čekají vlastně krajské volby. Nebojíte se toho, že pokud budete pořádat akce v krajských městech v únoru nebo v březnu, v zimě, pokud budou v uzavřených prostorách, budou následovat debaty, že v podstatě přilákáte jenom své příznivce? Že to bude vlastně jenom setkání vašeho fanklubu? A nebojíme se toho, samozřejmě, že naprosto přirozeně na, na většině takových akcí a chodí a chodí lidé, kteří tomu fanoušci, p... kteří to, já teda já se to nějak řeší. Já se ptám, protože vy jste v úterý mluvili o tom, že chcete mm -hmm. rozšiřovat informaci o problémech Andreje Babiše, tak pokud se sejdou jenom vaši příznivci, tak ti předpokládám, už od vás tu informaci mají. To je příliš plochá představa, protože přece je to tak, že samozřejmě, jako primárně, chodí naši příznivci. Ale představme si to jako obraz nějakých soustředných kruhů. Ano, jde tam nějaké uši jádro našich příznivců, ale jdou tam také jejich přátelé, kteří jsou zvědaví, kteří ještě třeba neví, jak se rozhodnout. A jdou tam určitě ze zvědavosti, se tam přijde podívat i celá řada lidí, kteří jsou zvědaví na to, konečně si můžu udělat já sám názor co milion chvilek říká, jak, jak, ti lidé vypadají, jaký na mě budí dojem. A tihle všichni lidi mají ještě další okruh svých přátel, svých známých, svých kolegů v práci, ke kterým se přece dostane to, co se v tom městě odehraje. Uvědomme si, že to může být skutečně uh, možná, možná, jedna z největších, uh, největších uh, akcí, která se v tom krajském městě za ten rok odehraje určitě v něm nechá svoji stopu. Říká dnešního z 20 minut radiožurnálu předseda spolku Milion chvilek pro demokracii Mikuláš Minář. Díky, že jste byl naším hostem na viděnou. děkuji za pozvání. Naskránou. Od mikrofonu sloučí Tomáš Pancíř.